Takže ahoj lidi, my vás zdravíme u dalšího videa ze hry World of Tanks. Ano, já vás taky samozřejmě zdravím. No A a dneska to bude jenom replay z toho, jak jsme hráli na mapě Ensk, což nás si můžete vidět. Já mám tedy jak Pantera a Honza si vzal Asus 100M1. přesně tak. No a jak vidíte, tak jsme se tady zakempili u báze v okýnku, jak se tady říká, a čekáme tady na nepřítele. Jinak já bych ještě jak doplnil jen tak menší technickou chybu na mojí minimapě, vlastně jak na to budete koukat, tak já tam mám zobrazených asi 5 lidí, že jsou s náma v chatě, jo, takže... Nebo že mají aspoň barvu, že jsou s náma v chatě, tak berte to, že prostě se mnou v chatě je pouze Míra. A ten PZSFL 4 CKV1 a co je tam dole, teď nevím, tak ty prostě s náma v chatě nejsou. Tak to máš technickou chybu u sebe, já to mám v pořádku. No jasný no. No, tady můžete sice vidět, že tady hodně dlouho čekáme, nic se neděje, tak jsme začali být trochu nervózní. Pořád sledujeme okolí a nic. Tam furt Takže za mě... já už jsem to nevydržel a musel jsem se rozjet na pravou stranu. Přesně tak. A jak Ale vidíte, zákon schválnosti jen co jsme znamená... vyjeli, už tam přijelo ISO. Tak já už jsem se teď rozjel, jsem vlastně neviděl ani to IS, je tam bylo. Tak jsem se tam otočil zpátky a střelil jsem T1 Heavy. Kterou jsem naštěstí ani neprobil. No, já měl teď štěstí, že jsem dinknul ISO. Ale no, jsem bohužel dal pod damage, no. No, tak. Já jsem teď podstřelil. Vtipně. Já zase hned neprobil. Pěkný. Teď jsem měl štěstí, že mě netrefil. No a krásně jsem ho do věže jsem ho zničil. No, teď jsme se teda museli rozhodnout, co uděláme. Jestli pomůžeme ve městě, anebo jestli pojedeme doprava. Tak jsme se tedy rozdělili, aby jsme pomohli víc týmu. Honza jel doprava na pole a na tu louku a já jsem chtěl pomoct naší AT7 zničit jejich nepřátelskou AT7. Přesně tak, já jsem teď dvakrát vystřelil Blanchot na té 67 Heavy, které tam nepochopitelně kempil. A naštěstí i zničil, takže... Pohodička. Tady jsem si všimnul, že ta AT7 měla základní dělo, takže jsem se ani nedivil, že mě častokrát ani nedokázala prostřelit. Kromě toho z takové blízkosti bych byl si za nuba, kdybych ji netrefil ten obrovský výspod, co má na tanku. Já jsem tady měl teď dilema, včera jsem tady měl Hellcata plus Kometa, oba na ránu. Takže jsem tak jen vyčkával, kdy to tam vlastně ty pořešíš a přijedeš mi na pomoc. No, právě už ti jedu na pomoc. Vlastně tady tam... zničili AT7, krize ve městě zažehnána. Teď už... Víte, jsem vyjel teda na to Kometa. Ten Hellcat tam byl velice nepříjemný. Když jsem nakonec se rozjel na Hellcat, tak to jsem smazal. A Komet se na mě rozjel, jak jsem se na něj ještě vlastně stihnul otočit. Ale naštěstí mi teď, tuším Míra? Já jsem ho teď netrefil a Míra ho za mě dozabil. Já jsem vystřelil za jízdy, jsem měl štěstí, že jsem ho trefil. A teď vlastně přijde takový trošku divný moment. Vlastně jsme obklíčili 43, ten to zahrál teda velmi dobře. Já jsem se na něj přilepil, dingnul, on mě taky. A vidíte, že on teď vlastně jede se schovat. Já už jsem ho teď nestihl. Ale my jsme měli výhodu, to je, jsme byli dva. No, dokázali jsme si pomoct takhle v té četě. Takže... Obklíčili jsme ho ještě jednou. Já jsem jel na něj ze zadu, Honza ho zaměstnal zatím ze předu a... No. Já jsem vlastně teď tady blokoval, takže on nemohl. A teď už prostě pohodička. Míra mi ho nechal. Měl nabito v tomhle momentě, ale nechal mi ho. No, neměl jsem nabito, ale... Tak ne. Dohodli jsme se na tom, že dáme bratři ve zbrani, takže... Takže tento replay byl zaměřen spíš na tu spolupráci, než
na nějakou extra dobrou, než na nějakou extra dobrou bitvu. Jinak bylo to teda, bylo to teda ty bratři ve zbraní. No, je to dobrý, že jsme si to takhle krásně dokázali vydělat. Dobře jsme zahráli tohle z toho, myslím, že jsme hodně pomohli našemu týmu zvítězit, takže docela dobrá bitva, povedla se. Přesně tak. 6 kg v četě, to je pěkný. A de facto, když si vezmete, jak na 7. týru ty TDčka ještě není prostě to, co je na 8. No, ještě to nemá tak většinou tak dobrý poškození, pokud teda nebudeme počítat Emila, že jo, protože ten má jistě dělo, ale všichni chápeme, no, 7. týry ještě nekonkurujou extra. A jinak ještě, kdo si všimnul, kdo kdo má můj tank, tak se mohl všimnout, že já jsem hrál ještě navíc ve štoku. Takže, když u tohohle tanku to moc nevadí. No, tak myslím, že jsme to tak nějak řekli všechno, co se tam dělo, co se tam probíhalo, jak to skončilo, jak jsme si dokázali pomoct, takže já myslím, že je docela dobrý, ne? Přesně. 15-8, to je pěkný. Tak myslím, že to tady můžeme ukončit, snad se vám to video líbilo, no a samozřejmě řekněte do komentářů, co se vám na tom líbilo či nelíbilo, no. Další věci však znáte, co vám vždycky u každého videa říkáme, no a myslím, že bychom to mohli teda už teda ukončit. Asi jo, dávejte nám lajky, odběry, komenty, sdílejte videa a zatím čau. Čau lidi.